Zdar, dnešní video vám ukážu, jak si najít práci natolik dostatečnou, abyste nemuseli dělat politika. Varování. Tohle video není vhodné pro pobochance a pro diváky mladší 15 let. Pokud si však omezenec a tvůj nejoblíbenější youtuber je Fizzy, tak... Dík. Takže jak už jste asi zjistili, tak v dnešní video vám ukážu, jak si najít efektivně práci. Ještě před začátkem samotného hledání je nejtěžší se k tomu vůbec odhodlat. Protože pokud se třeba takový typ člověka... Hledám práci tím způsobem, že tím přemýšlím a než se k něčemu doberu, tak zase znova spím. Tak to můžete rovnou zdát. A nebo to budete mít aspoň set sakramentsky těžký, protože víte, jak se to říká. Nejsilnější lidé jsou ti, kteří porazí svůj chtíč. Ale já si myslím, že pokud byste byli takový typ člověka, tak se na to asi úplně nedíváte. No jasně, takový radový youtuber mi bude říkat, jak se má najít práci, to víš, že jo. Takže až se konečně odhodláte k tomu si najít práci, tak si musíte uvědomit, co můžete, anebo co spíš chcete dělat. Protože ať se to zdá divný, tak se základním vzděláním z vás asi úspěšný majitel firmy nebude. No tak já bych chtěl tady tu práci, já jsem šikovný, robím jak Fredka. Bo ráno je trochu pomalejš, bo kafe musí být. A tak minule ta práce stála za viliš prdel, tam ten plat byl na hovno. A tak doufám, že tady mě vemete, tak vemete mě nebo jdu jinde. Teda ne, že by to bylo úplně nemožný, ale pokud nejsi jeden ze 100, anebo nemáš z prdele kliku jako měl Morello junior. Víš, kdo já jsem? Já jsem Morello junior. Anebo třeba Coleman. Zvyknul jsi, že ti táta všechno zařídí. Tak prostě a jednoduše, bez školy seš hovno. A pokud nebudeš mít žádnou školu, tak je možné, že dopadneš tady takto. Ale abych zase neříkal, že škola je úplně všecko, tak jak si to myslí většina rodičů, tak se najdou výjimky, kdy můžeš žít úplně normální život, a to i přesto, že máš jenom základku. Ale jak už jsem říkal, takových lidí je fakt málo. 6 firem za 3 roky. Tak tenhle člověk to zrovna není. Nyní přichází na řadu tvorba životopisu. Životopis by měl obsahovat co nejvíce důležité informace. Například, jaké školy jste dostudovali, jakou máte pracovní zkušenost neboli praxi a hlavně jakou práci zhruba hledáte. To by ale nebyla strana, kdybychom si neukázali ty špatné případy, jak to zrovna vypadat nemá. Tak už jsem říkal, tak tam musíte napsat, jaké máte pracovní zkušenost. Takže ne, abyste tam psal, že jste pomáhal mamě na zahradě se sekáním trávy, vynášením koša, anebo vole, co je to třetí. Nebo že si vyklidil míčku. Další a zároveň ta nejdůležitější část je přijímací pohovor. Po tom, co jste úspěšně udělali svůj životopis, přichází ale velice mnohdy nepříjemná záležitost. Ukážeme si případ, jak by to mělo nebo spíš nemělo vypadat. A jak už jsem říkal v jednom z mých starších videí, ne abyste tam vypadali jako nějací jarini, co právě došli z farmy. Osobně doporučuji klasické oblečení ve formě obleku. Když máte správný oblek, můžete vyrazit na pohovor. Další hodně důležitou věcí na přijímacím pohovoru je, jak budete působit. Musíte působit příjemným dojmem. Takže ne, abyste tam grgali. Takže já bych to viděl tak, že Chrápali. A nebo nedej bože, abyste tam přišli na jebaní. Takže tohle by byla názorná ukázka, jak totálně dojebat přijímací pohovor. Jako mohl bych vám tady ukázat, jak to má vypadat, ale to by byla tak trochu nuda, ne? Stačí prostě nedělat nic z uvedených věcí a mělo by to být v cajku. Ne. Tak a nyní už víte, jak si nějakým způsobem najít práci. Tak a teďka už ti nezbývá nic jiného, než žít stereotypní život, že ráno vstaneš, půjdeš do práce, nějak to odpracuješ, pak se jdeš ožrat, pak jdeš dom a pak jdeš spát. Tak to budeš dělat tak dlouho, dokud tě nevyhodí, anebo se nerozhodneš něco změnit. Tímto závěrem bych rád řekl, že žít takto stereotypně je pěkně na hovno. A reálně je to jeden z mých největších strachů, jít takto od výplaty k výplatě. Já se s vámi teďka loučím a já se jdu učit, abych takto žít nemusel. Kecám, nejdu. Ještě předtím, než tohle video skončí, tak bych vám chtěl objasnit, proč 3 měsíce nevyšlo video. Je to z toho důvodu, že o prázdninách se mi nic dělat nechtělo a teďka, že jo, tak to je škola, no. Každopádně mi přijde nejvíc vtipný, že jsem na tohle video psal scénář asi tak v srpnu. Takže já tohle video mám naplánovaný už kurvák dlouho. No ale když byl srpen, tak jsem to měl několik vtipů na ten film Job, který v srpnu vyšel. Zavoláme, vyděláme! No ale to čert nechtěl, tak než jsem se konečně toto video odhodlal dokončit, tak film Jobu žádnou nikoho nezajímá. Takže tohle bude z tohle videa už vážně všechno, dejte odběr a like, na tohle video bude mít aspoň 10 zhlídnutí a mějte se.